Takže ahoj lidi, já jsem Michal a já vás vítám tady u toho nového videa ze hry Minecraft. A dneska se kouknem na trošičku zase obchodování s villagerama, ale ještě než se pustíme do toho, tak vám chci strašně moc poděkovat za to, jaký uh, krásný ohlasy jste dali u minulého videa. Z Minecraftu jste naprosto dokonalý, děkuju moc. A uh, doufám, že se vám i tady to video bude líbit. Takže jestli ho nezapomeň hodit like, já si to budu moc vážit. Tak, um, ještě než se ale do toho úplně pustíme, tak vám řeknu, co se tady všechno v off-screenu stalo, jo. Mimochodem, uh, byl ten narozeně nový stream, takže tamhle to potom můžeme asi uh, skopat, ale ten strom tam ještě chvilku necháme, to necháme asi až na jindy. Uh, každopádně, jestli si pamatujete, tak jsem byl v minulém díle v endu, jo, respektive v tom, v tom druhém endu, a spadla mi tam na zem, nebo na zem, do hlava a já jsem jí prostě chtěl, takže jsem hledal znovu, našel jsem další, takže mám dvě elitry, respektive našel jsem další tu fortresku tam a mimochodem našel jsem tam něco, nevím kde to je, tady, koukejte co jsem tam našel. Mending prostě, to, je prostě úplně dokonalá, dokonalá lopata, já snad nemám lepší. No, já tam hlavně nemám ten mending, že jo? Ale prostě koukal jsem na to. Nevím, nevím, co s tím mám popravdě teď jako udělat, jestli to mám třeba nějak upgradenout a nechat si nechat si prostě taky nederitovou, akorát já asi nemám nederit, takže, takže ještě nevím, každopádně jako koukal jsem na to strašně zajímavě. Tak, uh, taky jsem tam našel několik diamantů, nějaký diamanty jsem i natěžil na streamu, takže, takže to se prostě dělal v screenu, jo, nic, nic zase tak zajímavého. tak. A mnohem víc zajímavější věc pro mě je... Tohle to. Nevím, proč to tady mám takhle... Blbě by se to se stří, setříděný, ale já se teda setřídím takhle podle sebe. A... Um, jo, už vím, protože já jsem měl, že dvě jednočestky nad sebou. Proto, jasně. Takže mám tady, wow, skoro... Skoro jednu dvojčestku a plnou, jo. Tady z toho uděláme papíry a dneska se bude trajdovat ve velkým, protože tamhle tím směrem je vesnice, ve které už jsme mimochodem byli taky několikrát. Tady by měly být dva vesničení, jo, pořád tady jsou ty dobře. Takže tam se půjdeme kouknout, vytradujeme všechny mendingy, co můžem. A jo, dáme si je hnedka na naše brnění a prostě uděláme si totálně silný, uh, silný brnění a silnou výbavu. Ať si to můžeme pak hlavně i vy vylevlit, respektive opravit. Jo, takže to bych se chtěl dneska udělat. A no, když nám zbyde ještě trošičku času, tak uvidíme, co pak. Takže jo, jdem se do toho pustit. Tak, já jsem sice nevzal všechny ty dvojčestky, ale to asi nevadí. Uh, někde tady bych měl mít i ten crafting table, ale asi jsem ho někde ztratil, což je u mě úplně normální. Nevím, proč jsou tady ty koleje, já si je trošičku posunu, ať to tady nevypadá zase tak hrozně. Dám si je takhle doprostřed, ať na ně nezapomenu. Tak, já si tady budu muset odkopnout. Asi tady si odkopnu. Ono je to asi jedno, protože tahle stavecnice se stejně bude předělávat. Takže je to vlastně úplně jedno, odkud si odkopnu, jo. všechno tady, co je, tak uh, zmizí. No, zmizí, trošičku se to poupraví. Tak, uh, jdeme si z toho udělat papíry, protože papíry budeme potřebovat. Takže počkat, paper. Tak, uděláme tunu, tunu papíru, protože s papírama se nejlépe obchoduje. Tak, super, zbyly nám teda sugarcane nějaký, ale to nevadí. Tak a teď konc. Ty jsi mending? Emerald, yes. Tak počkej, tak kolik mi dáš těch? Ale můžu to dát i nemůžu to dát i sem. Počkat, počkat, takhle. Takhle. Tak já, já to s ním tady vytraduju co nejvíc. A jo, už nemůžu, jasně. Tak počkej, ty určitě, jo ty ne. Co ty? Taky nic. Taky nic. Jo, papíry je super. Tak, už jich víc nechce. Takže zbytek papíru asi hodím sem. Máme 48 emeraldů, to si myslím, že je docela dobrý. 40 emeraldů je fajn. Hel, tady mu padl protection, ale ten je asi zbytečný. Hlavně my chceme ten mending, že jo. Tak a teď mě napadá, jestli nechceme rovnou, ale my musíme čekat na noc. To bychom mohli teda teoreticky taky. Tak jo, tak možná ho ještě přeměníme. Jo, že ho dáme na zombíka a potom ho přeměníme na zpátek a on nám zlevní ty jeho obchody. Což nám se bude náramně hodit, protože to nebude takhle drahý. Takže bych to asi udělal takhle, no. Takže počkáme na noc, já si skočím domů pro nějaký bloky a pro name tag a prostě najdeme jednoho zombíka a trošku ho využijem. Takže ty jsem zvědavý, jak to dneska dopadne. Hlavně nám nesmí umřít. Jestli nám umře, tak uh, nevím, co, co, se stane. Nevím, co udělám ty Hlavně nám nesmí prostě umřít. Tak a na to, abychom mohli přeměnit villagera ze zombíka, tak budeme potřebovat pavoučí oko respektive to je jejich srdce, nebo to vylepšený oko. Takže já se tady pokusím najít, hele, mám tady nějaký lahvičky, ty se mi taky budou hodit. Já tady nemám víc těch pavoučích, ale tady mám ještě nějaký super. Když už to budu dělat, tak ať to dělám pořádně, že jo? Takže to je první věc, kterou budu potřebovat. Zároveň budu potřebovat tady breathing stand. Tak cukr. Ten bych měl mít, že jo dneska tady poblíž, to není vůbec problém. Tak to bude stačit asi a myslím, že by se to mělo dělat takhle. Co, ne? Počkat, možná to tady někde bude. Spider, yes. My potřebujeme houbu. Tak to nevím, teda někde mám. Zkusím se po ní kouknout, no. Tak houbu jsem sice tady nenašel, ale myslím si, že houby by se měly bez problémů vyskytovat v nédru, takže se zkusíme kouknout ještě tam. Ok, máme tady i koníka. Ok, myslím, že ten už tady byl i minule. Tak a tady někde určitě budou houby. Já nevím, jestli můžu využívat jakýkoliv houby, nebo jestli musím využít ty, uh, ty stejné houby, tak schválně zkusíme tady vzít. Je to vůbec houba. Můžu to využít, nemůžu. Jau, takně. Nic, já jdu zkusit najít tady nějaký houby a uh, uvidíme, jestli nějaký najdu, no. Oh yes, vidím houby. Vidím houby, vidím houby, vidím houby, tak jo. Pro ty musíme rozhodně jít, protože ty prostě potřebujeme a vezmu rovnou víc. Tak, hlavně nikam nezahuč, Michale. Tak a tady jich máme, ty těch tady a těch hub. Hele, můžu použít, jo počkej. Já zabiju tebe, můžu použít i tady ty. To schválně zjistíme. Ne, nemůžu. Takže bohužel můžu použít jenom tady ty houby. Tak to mi zase tak nevadí, no. Těch je tady hodně a já si myslím, že ty houby na nic jiného snad nepoužiju. Že je fakt na nic jiného potřebovat nebudu. No Zjistíme to, minimálně, jo? Takže já si jich vezmu teď co nejvíc. Protože těch hub budu potřebovat fakt hromadu. Protože těch vesničenů budeme přetvářet mnohem víc než jenom jako jednoho, protože později chceme mít ty obchody všechny levný, takže uh, se nám rozhodně těch hub, víc hub bude hodit. Tak a zpátky domů, hezky. Oh yes. Tak, akorát nám zapadá sluníčko, takže si budeme muset trošičku pospíšit. Já si tady udělám takhle dvě ty oka, to by mělo, jako, nám bude pravděpodobně stačit i to jedno, jo, ale radši víc než míň. Tak, rozhodně budu potřebovat ty oči, teda, budu potřebovat nějaký blaze rody, ty tady mám určitě, tím jsem si jistý, ale tady mám blaze rody. Možná i ty blaze powdery nám budou stačit, gun powdery. A uh, glass battle, to máme, to máme, vodu. Někde tady máme vodu. A name tag. Name tagy tady určitě taky někde jsou. Tady máme dva, super. Tak hnedka přejmenujeme někoho tady. Hele, přejmenujeme to na... Hater, toto k tomu úplně sedí. Tak budeme mít hatera jednoho a potřebuji nějaký bloky. Je mi jedno jakýkoliv, hlavně na nějaký, který využiju, takže... Takže tady Dirt. Třeba Dirt se prostě hodí ke všemu. Tak a jdeme rychle. Rychle a intenzivně do té vesnice a zkusíme najmout jednoho zombíka. Tak hele, ale tady je jeden zombík. Co kdybychom ho jen tak jako z ligrace zkusili přeměnit? Tebe zabiju, protože tebe nebudu potřebovat. Tak a ty pojď se mnou. No jo, tak pojď. Já jsem si teď vzpomněl, že já jsem zapomněl na jednu důležitou věc. Na zlatý jablko. No a to je problém, protože on se mi podle mě despawne. To je podle mě problém. Kámo, ty se mi despawneš určitě. No uvidíme, hele, tady máme jedno zombíka, tak ty můžeme dát rovnou k sobě. Tak dovedeme je. K naším kolítkám s village rama a tam je nějak zavřeme, počkej, tebe si hnedka pojmenuju. Hater, super. Každopádně, kdybyste se ptali, proč mu dávám uh, jméno, tak je to kvůli tomu, že on se nedespawne, když bude mít to, když bude mít jméno. Takže kvůli tomu. Tak, ale já potřebuji tady udělat nějakou kolípku. Tak pojďte ke mně, chlapci. Super. Tak tady uděláme takhle. Takovou věznici, ty jo. Hlavně mu musíme dát takhle střechu, jinak by se upálili. Tak, dobrý tím pádem my máme hotový, tak a já si musím skočit domů pro to zlatý jablko, tak snad se nedespawne, jo. Každopádně je strašně hustý, jak ten most vzadu se jako tak nějak oddaluje a přibližuje. To je strašně hustý, já jsem s tím mostem tak strašně spokojený. Ani nevíte, kolik mi práce vlastně on dal. A hlavně kolikrát jsem na tom mostě umřel, jenom kvůli tomu, že jsem spadnul. Ach jo, rád na to vzpomínám a zároveň nerad, protože Byly to starý dobrý časy. Starý dobrý začátky tady toho Minecraftu. Vlastně pořád jsme tak nějak na začátku, ale to je jedno. A prostě pro mě to jsou pořád za začátky. Tak. <laughs> tak já budu potřebovat zlatý ingoty. A jablka. Nejlíp by bylo, kdybych tady měl už nějaký zlatý jablka jako hotový. Mám tady jedno, což moc teda není. No, pro začátek by jedno oko, respektive jablko, mohlo stačit, ale. Jo, tady máme deset, jich máme hezky. Hezky ty, jo, tak jo. Dobrý. Tak to nemusíme řešit v tom případě. Jdeme na zpátek. Doufám, že ten villager. Prosím, že ten villager tam zůstane a že se nedespaune. Protože jestli jo, tak budu. Tak trošku jako zklamaný, ale nebudu tak moc zklamaný, protože tu noc vlastně jsme zvládli tak, jak jsme měli. Našli jsme si jednoho zombíka a ten nám teď konc bude měnit vlastně všechny villagery. Takže jsem na jednu stranu i spokojený, ale chtěl bych tak nějak jako už vnitřně splnit to, že zachráníme nějakýho villagera, který byl prostě dřív kousnutý. Takže prosím, ať tam zůstane. Hele, já myslím, že ho tam vidím. Já myslím, že ho tam vidím. Myslím, že ho tam vidím. Yes. Yes, je tady. Je tady. Nice. To jsem přesně potřeboval. Akorát já toho villagera budu muset nějakým způsobem dostat pryč od toho druhého villagera. Tak počkat, já si vás sem ještě vrátím. Tak pojďte. Super. Tak, mezi tím si tady necháme. Tak, super. Uh, mezi tím si tady necháme udělat ty lahvičky, takže vezmeme takhle tři. Hodíme je sem, tak a mrskneme tam nejdřív to srdce, respektive nějaký to jejich vylepšený oko, jau, nech mě. Špatný skeleton, dobrý. Tak a já vás potřebuji nějak ale rozdělit, chlapci. Ale napadla mě jedna věc. Napadla mě jedna věc a to taková, že bychom teoreticky tady mohli ukradnout ještě nějaký to dříví, protože stejně ho budeme, a stejně to tady budeme celý kopat, že jo? A zkusíme postavit loďku a já mám pocit, že oni by se do té loďky mohli chytit. Jo, to by možná teoreticky šlo. Ale nevím, jak dobře to půjde. Ale co, když bych jí takhle položil. Co, vleze si tam někdo z vás, chlapci? Co? Yes, je tam jeden. Jsou tam dva, tak to jsem úplně nepotřeboval. <laughs> tak, on si tam určitě někdo sedne. Tak a ty pojď sem, ty pojď sem, super. Dobrý, máme je rozřazený prakticky. Oni by nám teď ne neměli nikam utíct. To znamená, že já si můžu takhle tady toho villagera dát třeba sem. Tak mimochodem, tady máme už víknes. takže tam hodíme jenom gunpowder a měli by se nám udělat takový ty splash poušny. Jo, tady bude taková ta druhá místnost, kde se bude měnit. Tak. Super. Tím pádem, teď zvezmeme jenom víknes, vezmeme jedno jablko a jsme připraveni. Jsme ready, tak jo, tak pojď. Pojď ke mně, super. Počkat, mě už došly tady ty. Tak, hlavně nesmíš. Nesmíš jít pryč, jo. Nesmíš jít pryč, dobrý. Tak, pojď sem. Jo, já jsem úplně natěšený, tak jo, let's go. Hele, víknes. Zlatý jablko a už se, už se, léčí. Už se léčí. Tak a teď to nějakou dobu potrvá, než on se vyléčí. Ale až se vyléčí, tak by měl být prostě takový hodnější a měl by mít lepší obchody. Tak a to samý chceme udělat i takhle tady s tím. Jo, který ho vlastně navedeme k tomu zombíkovi a Potom ho navedeme pras vlastně sem a... Jo. jo hlavně ne... tady ten nám nesmí umřít. Tady ten nám nesmí umřít, protože ten je nejdůležitější na ten mending, takže jo. Ale já si tady zase vezmu, respektive půjčím, jo. Trošičku dřeva. Uha, tak jo, jdeme na to. Takže já tady udělám takovouhle cestičku. Asi, asi spíš takhle, hádám. takovouhle cestičku, super. Tak, možná ji ještě trošičku prodloužím. Jo, počkej, ty už si chtěl odejít, viď? Ty už si chtěl odejít, já jsem ti to viděl... Já už jsem ti to viděl na obličeji, tak. Dobrý, trošku to takhle zvětšíme, že jo? Tak, když už, jsi tak když už si tak sem takhle pracně šel, tak já tě sem rovnou vypustím. Počkej, ne, že zdrhneš, dobrý. Jau, počkej, já si s tebou jenom takhle popojedu, dobrý. Tak, ty tam asi nepůjdeš, vej, dobrovolně. A no, prosto chápu. Takže počkat, já Teď teďkon vylezu. Ne, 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 já jsem opraštil. Ne, to jsem nechtěl. Počkej, vrať se, vrať se, vrať se, vrať se, vrať se, vrať se. Vrať se. Tak vylez nahoru. Spadni dolů, spadni dolů, spadni dolů, spadni dolů. Yes, dobrý. Uha, ty jo, tak ten. Oh, tak to bylo bochu, on mi málem zdrhnul. Počkej, ale já jsem tě teď hitnul. Snad mi neumře. No jasně, teď mi to zdražil, že jo. Protože jsem ho praštil. Ach jo. Nic. Jdu tě vypustit. Tak. A pojď sem. Tady máš zombíčka. Ojoj, ojoj, ojoj. Ojoj, počkej, počkej, počkej. Dobrý. Tak, já potřebuji, aby se on naštval na toho zomboně. Teda na toho villagera. Proč jsi pořád po mně? Já jsem ti nic neudělal. Já jsem ti nic neudělal, tak. Já takhle odejdu. Co, uděláš mu něco? No jasně, on mě prostě pořád podle mě vidí. Já se teda takhle schovám. Jo, hele, už, už, už. Tak pojď. Hlavně nesmí umřít. Prosím, ať neumře. Prosím, ať neumře. Prosím, ať neumře. Oh yes. Oh yes. Je vyle e, není vylečený, respektive je přeměněný. Je přeměněný. Let's go. Čau, kámo. Yes. Yes, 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 je přeměněný. Každopádně tady ten se pořád ještě přeměňuje. Oh yes, tady ten už je hotovej. Let's go, jo. Každopádně teď konc už musíme jenom... ...a uh, nějak přeměnit toho našeho villagera, který je mega důležitý. Jo. Takhle tebe zatím zaterasím. Jenom tak jako pro jistotu. Tak. Takhle tě radši ze zora zablokuju ještě, aby na tebe nemohl žádný malinký zombík. Tak a teď konc. No. Ještě počkej tady, dobrý. Tak tím pádem my můžem. Počkej, já si skočím ještě tady pro Jeden Weakness Potion. Oh yes, já jsem mega zvědavej. Tak pojď, Helena. Oh yes, oh yes. A je to tady. Je to tady. Jsem zvědavej. Jsem zvědavej strašně jak jak dlouho to bude trvat, to za prvý a za druhý, a jaký bude mít pa, pak obchody, takže jsem mega zvědavej. Tak, ještě mě tak napadlo, než on se přemění, že bych mohl a ho dostat do té jeho katrče, jo, respektive do té jeho budky, což by možná bylo lepší, protože nevím, jak by se mu tam pak chtělo, takže já tady jenom takhle udělám takovouhle, respektive strop, aby nikam nemohl zdrhnout. Tak, a tady si udělám takhle východ. Tak. Dobře, tak pojď. Jasně, a ne, to jsem nechtěl, to jsem nechtěl, počkej, pojď na zpátek. Tady jsem. Tady jsem, pojď na zpátek. No, pojď ještě. Super, ještě trošičku, ještě trošičku potřebu, aby si šel. Ne, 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 Jsem pojď, sem pojď, no tak. Halo. Super, ještě trošku. Nechce se mu ty, jo, nějak. Tak víš co, já si tě takhle zabedním a pak si tě tam jenom dosunu. Tak. Důležitý je, že tě mám tady. Dobrý, tím pádem tady to můžu všechno zrušit. A už jenom můžeme čekat, až prostě se to, až se prostě... Uh, normálně vyléčí. Uha, jsem rád, že se nám to povedlo a hlavně jsem zvědavý, kolik bude stát ten mending teď. Hele, možná, že já bych tě dokázal posunout ještě trošičku dál, že bych sem dal vodu. Oh yes. Oh yes. Máme to. Tak, takhle si tě zabarikáduju. Jenom prostě budu čekat. <laughs> tak, takhle tě ještě zavřu. Já hlavně teď se asi nemůžu jít vyspat, protože... Se bojím, že by se mi despawnul. A to já fakt nechci riskovat, takže já tady prostě budu čekat. Oh yes, a je to tady. Je přeměněný. A čekujte prostě ty jeho. On chce dva emeraldy a jednu knížku za jeden mending. To je šílený. Tak počkej, jdu se vyspat. Jdu se vyspat. To rozhodně. To, že je jenom takhle málo, tak to je naprosto šílený. Tak tebe si zavřu, ty jsi tak strašně důležitý, super. Tak, já se jdu vrátit jestli tady teda něco ještě nemám. Jdu se vrátit, jdu si pro knížky, jdu si pro emeraldy a jdu si vzít ještě jeden lektern, abychom se taky kouknuli na toho o, týpka, kterýho jsme přeměnili. A jo, jdem tradeovat jo. Tak, tady si vezmu jeden lektern a potřebuji nějaký knihy. A já mám pocit, že knihy jsem měl. Minimálně mám tady nějaký knihovny, takže ty se hodí, ale zkusím se tady kouknout, jestli náhodou nenajdu nějaké knížky. Hele, mám tady 32 knížek. 32 knížek, OK, takže bookshelfy můžu dát pryč. A ještě si teda vezmu nějaký ten dirt, kvůli tomu, abych udělal teda ještě jednu kolíbku navíc. Protože dirt se bude rozhodně hodit. Dobře, nebo si vezmu tady oak planky, protože dirt jsem nenašel. Tak jo, jdu se vrátit a jdeme tradovat, konečně, jdeme tradit. Oh yes, tak jsem tady. Každopádně. Tady to asi teda zničím, protože to zatím potřebovat nebudu. Tak mám tady emeraldy. Moment, ještě si tady udělám teda jednu tu kolípku, což je... Takhle tady se se nepletu, to teda posuneme ještě sem. Tak, takhle to trošičku teda vypimpíme, jo, ono se asi nic nestane. Takhle, super, a on bude teda tady, jo. Tak, Nejdřív ho sem teda dostanem a potom budeme tradit. Tak hele, on jde asi sám. Jo počkej, ne, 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 ne. Počkej, zpátky, zpátky, zpátky. Tak, dobrý. Takhle. Tak, ještě když se trošičku posuneš, tak já ti takhle posunu. Dobrý. Jo, on šel sám, on je hodnej. Tak. Dobrý, tady to můžeme celý zničit a to položit sem. Tak, super. Tím pádem tady máme dalšího týpka, akorát se mu teda moc nechce. Nechce um, si vzít tu jeho práci z nějakého důvodu. No, on si ji třeba časem vezme, uvidíme. Každopádně, jdeme tady za tím, které je mnohem důležitější. Asi možná ještě, když si takhle na to vzpomenu rychle, tak si tady ukradnu jednu torčku, protože tady ten je tady úplně pod mě. Tak, dobrý. Aby se nám rovnou nedespounul, že když už jsme ho zachránili. Respektive, aby nám ho někdo nezabil. Tak a jdeme prostě tradit mendingy. Hele, první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáctý, dvanáctý, dvanáct mendingu. 12 mendingu z jednoho villagera A utratili jsme ani ne. My jsme neutratili nic prakticky, my jsme utratili polovinu z toho, co jsme měli. Prostě. To znamená, že my teď konc. Počkej, já si tě ještě zavřu, ať mi neumřeš, ještě si tak důležitý, dobrý. To znamená, že my si teď konc. Prostě můžeme dát mending na všechno, ne? pět, Respektive 4, 8. Osm... No jo, 9. 9 věcí, 12 mendingu. To je prostě na všechno. Takže jdem si to tam vložit a já si myslím, že dnešní díl je mega povedený. Natáčel jsem o ty bezmála 42 minut, minut, takže hůha šílený, šílený a no prosto jsem si ho užil. Doufám, že i vy, pokud jo, tak dejte like. Tak jo, jdeme si je mrsknout do těch věcí, jo, a budeme mít extrémně dobrou výpavu, Už nám tam bude chybět jenom minimum prostě nějakých enchantů, ale ty doděláme později. Jakože ten mending uh, je mega důležitý, protože teď konc prakticky si můžeme všechno opravit, jo, co se týče vlastně úplně všechno si můžeme opravit, no, já nemusím ani vlastně specifikovat, každopádně ten mending pro ty z vás, co třeba nehrajou tu hru, a uh, tak mending je důležitý v tom, že vlastně mending vám opravuje věci za levly. To znamená, že vy když třeba zabijete monstra a máte na sobě třeba armor, tak se vám ty levly nepřečítají do toho XP baru, co máte dole nad uh, inventářem, nad těma slotama, ale dávají se vlastně ty levly do uh, toho brnění třeba a díky tomu se vám opravuje to brnění, takže je to mnohem, mnohem, mnohem lepší. Takže jo, jdeme si to tam mrsknout, jo. První, druhý, třetí, čtvrtý. Let's go. Jo, luk má vlastně jednu nevýhodu. Na luk nejde dát mending, pokud tam je infinity. Jo, na to jsem úplně zapomněl. Pokud tam je infinity, tak na to nejde dát luk. respektive, tak na to nejde dát mending, ale... To si myslím, že nám nevadí, tak budeme mít luk bez mendingu to zase není tak strašný. To je v pohodě, každopádně zbytek mendingu si schovám. Takhle jsem, protože časem se to určitě bude ještě hodit, jo, ale už teď prostě to brnění. A ty zbraně to je prostě šíleně silný. Takže jo, já si myslím, že dneska jsme to zvládli víc než dost. A pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte hodit like, já si toho budu moc vážit. A my se spolu uvidíme u dalšího videa, takže zatím ahoj.